Tohle je velice ojediněle se objevující nůž nad pět palců s dvěmi čepelemi. Jedna je tradiční clip point a jedna je drop point. V krásný melounový, červený. Celá ta řada v těchto střenkách je krásná. Mně se to líbí takhle asi. Nemusí. Líbit se to každému nemusí, ale mně se to líbí. Ještě si otevřeme toho drop pointa. Zase firma Rough Rider nenechává nic náhodě. Je to až neuvěřitelný, že nože v této cenové relaci mají takovýhle zpracování. Žádná vůle. Vůle nula. V počátečním stavu.